6. června 2015, pátý ročník Záblatské traktoriády. Před kamerou cíleně pan Pavlík. Bylo mi sděleno, že právě on ví o této Záblatské traktoriádě úplně vše. To znamená, začalo to před 5 lety. Přesně tak. Začali dva nadšenci, pan Vodička, pan Ludačka, kteří někde zhlídli asi na kameře, někde na televizi, že jo, a řekli, že by se to mohlo v Záblatí uspořádat. No tak jsme se dali parta hasičů dohromady, no a postupně se to rozšiřovalo, že jo, vylepšovala se trať různě a tak. První ročník byl takový náročný, protože jak všichni víte, nebo by měli vědět, že není to žádná legrace něco takového uspořádat, že jo. A vydařilo se to, no a tak příští rok jsme znova udělali, dneska už je vlastně 5. ročník, že jo. Vylepšuje se trať různě, kluci mají nápady na to. Hlavně ty mladí, vždycky něco vymyslí nějakou jinou trať a takový to. Pomohlo nám hodně, že obecní úřad udělal tady ty, za námi, jak jsou ty muldy, a to si jako všichni libujou, že na to se dobře závodí. Když byste zhodnotil, porovnal, byl jste u všech ročníků, jak tohle to vypadá? S účastí, značením a tak dále? Disciplíny, každý rok se něco přidává, že jo? Protože zase něco kluci vymyslí. Jiný tenhle nebyl třeba couvání, nebyla loni, nebo loni začala pomalá jízda, ta nejpomalejší šnek jízda, jak oni tomu říkají. Oceňoval se i nejstarší účastník, jo. No a různě vždycky, každý rok přijde nějaký jiný nápad, jinak se ty tratě postaví. Díky tomu obecnímu úřadu, že tu udělal ty muldy, tak zase si to kluci libujou. Loni řekli ty, co mají ty domácí výrobu, ty čtyřkolky, ty traktorky, že tam chtějí nastříkat vodu. No, tak hasiči tam s cisternou nalili vodu, aby to bylo drobátko bahnitý, že říkali zase ze zkušeností, že jsou tu kluci až tamhle od Plzně. Tady Volyňáci a odevšad tady z celého toho jihočeského kraje, nebo vlastně ze západních Čech, pomalu se dá říct. No a ty si vždycky dají nějakou, co by se mohlo vylepšit a takový to, takže jako každý rok se něco přidělá, no a já si myslím, že odezva je veliká. A jak jsi se ptal na tu věc, jestli s tou účastí, tak letos, protože už je týden vlastně hezky, tak nám odřeklo asi 10 lidí, tyhle ty čtyřkolkáři přijeli s tou domácí výrobou, ale tady ty traktory sériové výroby, ty hold suší na polích a nebo na loukách, a chtějí to dovést domů, protože na zítra už hásí. No, když se podíváme na bobín tamhle, jak už jsou tam mračna taky, možná, že nás ještě něco skropí, no. Vy jste zmínil, že jsou tady účastníci poměrně zdaleka. Jak se dozvídají o Záblatské traktoriádě? No, jsou v kontaktu na Facebookách, různě na internetu to kluci dávají. Ti, co tomu rozumí drobátko, já už ne, protože já na to nejsem postavěný.
tak si to dají na Facebooku vidět, takže už to ví půl roku dopředu. Jo, takže si to tam ty kluci přečtou, který mají zájem se tu zúčastnit a odřekli třeba zrovna, jak tam sedí za tím čísečkem, tak tam sedí kluci, jak řekli, že odřekli jiný akce, že mohli jezdit na jiný závody a že se jim tady v Záblatí obrovský líbí, že tu organizace dobrá, žádný karamboly a takové ty věci, takže tím pádem jedou radši sem a zábava dobrá. Doufám, že to bude i večer pokračovat potom. No. Úžasné počasí, sluníčko svítí, až moc teplo. Moc. Já se ještě zeptám, protože jsem nebyl od začátku, co nás teď čeká, já vím, že bude couvání. Teď by mělo i couvání s károu, mají tam připraveny dvě káry, některý na ty závěsy, na koule, klasický u aut, jako, některý chce na kolík zase, jak jsou tam připraveny dvě káry, budou mít tady v tom areálu na couvání, pak by měla být ta šneční jízda takzvaná, kdo nejpomalej dojede do cíle, že jo. No a na závěr uděláme tady ten cross, vylepšili tu trať zase, aby nejeli jenom po těch hrbolech, takže jim to dají tam, co se jel sprintury, a aby to bylo trošku zábavnější, delší, jo. A údajně zase, co prohlásili organizátory, kteří do toho dělají, takže se pojede na tři kola, že se nepojede jenom jedno kolo, ale chtějí, aby se využil čas, když už jsou tady, tak aby se jelo na tři kola. Kdo má vlastně na starosti organizaci, komu leží nejvíce na bedre? No, jsme výbor hasičů, většinou to dělá, pomáhají nám ty děvčata, co jsou, dělají časomíru a zápisy a takový tyhle. Takže ta parta těch hasičů, takový to zdravý jádro, který dělá všechny akce v Záblatí. Já jsem tam teda nejstarší, jo, ale ty děvčata nám pomáhají hodně, kluci, co jsou ty mladší, no, takže prakticky celý výbor, anebo i ty dobrovolníci další, nejenom samý výbor. Takže děláme tyhle ty akce všechny okolo. No. Tak jo, díky moc za odpovědi, ať se akce vydaří až do konce a samozřejmě ať za rok další roční. Já teda děkuji za to, že jsem mohl do té kamery promluvit a doufám, že příští rok, kdo zhledne toto vysílání, že nás přijde příští rok navštívit. Budeme se snažit to ještě publikovat trošku jinak. Bylo to i v Prachatských listech, že jo? Celý týden tam do, na tom Facebooku je to různým. No a kdo se chce na to podívat, na ty stránky, takže
není problém příští rok, pokud se nám to zadaří, protože ta účast je drobátko slabší letos, no, ale na příští rok doufáme, že se to podaří zase. Díky. Já taky.